co kluky čeká během toho týdne tady v Třeboni na kempu? No tak kluci tady budou mít bohatý program. My tady máme vlastně dvě školy, jednak Manchester United a jednak toho Rummenigge. To nám se on postaví dvakrát. A samozřejmě bydlíme v lázních, to znamená kompletní lázeňský program, výřivky, tobogány a další prostě záležitosti. Budeme tady hrát určitě tenis, budeme hrát florbal v hale, to znamená, kluci se tady určitě nudit nebudou. Řekni mi, je to náročné zorganizovat takhle velkou akci pro zhruba téměř 50 malých florbalistů? Tak každá akce prostě je určitým způsobem náročná. Tady nám hodně pomohl E.ON díky tomu, že oni organizují junior cupy a ty junior cupy ve své podstatě jsou taková vstupní brána sem. To znamená, že z hlediska naplnění jsme neměli takový problém, ale samozřejmě z hlediska celý té organizace, zázemí a všeho ostatního je to velký samozřejmě zápřah pro všechny organizátory. Má být celý týden horko, to znamená, jak s tímhletím budete muset pracovat, protože kluci samozřejmě nemůžou být pořád na sluníčku, potřebou občerstvení a tak dále. Tak s tímhle budeme pracovat velmi, velmi pozorně, hlavně pozorně, protože máte pravdu v tom, že v tomhle počasí nedodrží pitný režim. Dobrá voda nám sem dodala, respektive Šumavský pramen a Estian, firmy pana Leštiny nám sem dodali dobrou vodu, skvělou vodu. A máme tady vlastně na každém kroku barely, to znamená, děti budou pořád pít. A samozřejmě v momentě, kdyby bylo takovýhle horko, tak hned po obědě takový ty hodiny strávíme spíš někde vevnitř angličtinou, anebo třeba tím florbalem.